dragi prijatelji, tema ovog videa je retrogradni Venuše. Retrogradni Venuše je zaimava tento rok provahi berani ribi apani, zvlášť pro lidé, kteří mají v těchto znameních Venuši v natální kartě, ale zaimava i pro všechny jiny. Ještě bych možná řekla trošku více než pro ostatní, pro býka. Protože Venuše je vládkyně váhy a býka, těch dvou znameních. Dále tato Venuše může být velice signifikantní pro všechny kardinální znamení, které jsou kromě váh a beranu ještě rak a kozoroh. Kardinální znamení, možná i nějaký jiný, 25. a 26. března v roce 2017 začínají nový cyklus Venuše. A tenhle cyklus velice ovlivní jejich vztahy na další léta. Naposledy Venuše byla v stejné pozici od půlky března do půlky dubna roku 2009. Jestli jste v tuhle dobu začínali nový vztah, nebo jakýsi nový cyklus v partnerských vztazích, teď poznáte, o co vám šlo a nějakým způsobem tohle celé jedno dlouhé období ukončíte. Například, řekli jste si, že to už nikdy. Nebo jste kolem roku 2009, nebo přesně v tomhle roce, ukončili starý vztah. Nebo jste začali uvažovat o svém partnerském životě jinak. Možná začali experimentovat. Nebo jste začali si užívat životu bez partnerství a tak dále. Možností je hodně. Hlavně tohle období končí a začíná nové. Ovšem, je na vás, jako vždycky, vybrat si, jak to budete mít dále. Já budu od května nabízet konzultace na téma spřízněných duší. Seminár na tohle téma z astropsychologického hlediska bude v Praze v Maitreji v říjnu roku 2017. Tak vás moc vítám, jestli se chcete v tomhle vyznat. Kdy Venuše bude retrogradní v roce 2017? Jedná se o období od 4. března do 15. dubna. Mnozí z nás cítili ještě před 4. březnem, že se něco děje ve partnerských vztazích. Možná i měsíc, dva před. Přesná retrogradita je, jak říkám, 4. březen až 15. duben, ale od 4. března do 4. dubna Venuše je retrogradní v Beranu. A od 4. dubna do 15. dubna v Rybách. Nicméně, efekt retrogradní Venuše budeme cítit do 19. května. Takže všechno, co budeme tady říkat dneska, nás ovlivní v podstatě i do toho 19. května. Až po 19. květnu pochopíme, co nám tento transit měl sdílet. Nejzajímavější zprávy přišly nebo přijdu 4. března a 19. května. Venuše má být retrogradní v Beranu a v Rybách. Jsou to dvě odlišné energie. A Venuše se jinak cítí v Beranu a jinak v Rybách. Období, když Venuše bude retrogradní v Beranu, je těžší pro všechny. Venuše je v Beranu v exílu, stejně jako ve Štíru, protože v tomto znamení vládne Mars, podle mytologii její milenec. Když Mars znamená akční mužskou dobyvatelskou energii, Venuše znamená ženskou přitažlivost a přijímání nebo přitahování. V období od 4. března do 15. dubna budeme prožívat vnitřní konflikt tohoto typu. Přejeme si vztah, ale musíme být pasivní. Nebo potřebujeme milovat někoho, ale to nejde silou a tak dále. Když je Venuše retrogradní, její energie je velice silná, protože je blízko Země, blíž než kdykoliv jinde. Obecně retrogradní Venuše řeší vztahy, peníze, osobní hodnotu,
materiální záležitosti, nakupování a tak dále. Hlavně všechno to mění svoji hodnotu během retrogradního období. Otázky na přemýšlení pro vás jsou. Omezujete se sami v lásce, v penězích nebo v užívání si života? Nebo od toho očekáváte až moc? Teď je čas, abyste viděli, co je pro vás správně. Venuše není planeta lásky, ale je planeta partnerství a erotiky. Mají hodně jiných významů. Slunce je láska v horoskopu. V astropsychologii slunce je Bůh v člověku. Je to čistá boží láska, velkorysost, život, zdraví a krása. Všechno krásné přichází ze slunce. Takže slunce symbolizuje duševní krásu, Venuše představuje přitažlivost a estetiku, kromě toho i erotiku. Venuše má různé formy, které reprezentují různé asteroidy. Každý z nich něco říká o jednom aspektu Venuši, o čem teď nemůžeme mluvit, ale je dobře vědět, že Venuše je velice komplexní archetyp a má spoustu významů. Na prvním místě to je ženská energie par excellence. Venuše reprezentuje milenku v ženě, její přitažlivost, její kouzlo a hodnotu. V ženském horoskopu říká, jak miluje, a to zvlášť v mužsko-ženskému vztahu. Když se žena narodí s Venuši v bíku, váží si svoji přitažlivosti a umí si přitáhnout diamanty a jiné krásné věci. Což je samozřejmě jenom symbolika. Když žena má Venuši ve štíru nebo v beranu, dělá všechno obrácené. Není si jistá ohledně své přitažlivosti, neumí si přitáhnout diamanty a krásné věci a tak dále. V mužském horoskopu Venuše říká, jaký typ žen ho přitahuje. Zkusme teď odpovědět na některé otázky, které se týkají retrogradního období Venuši. 1. Je Venuše materiální nebo symbolizuje i duchovní energii? Všechny víme, že miluje luxus, miluje dárky, peníze a je v zásadě velice materiální. Samozřejmě tyto její atributy se hodně transformují, když je Venuše v rybách, kde je jinak v povýšení. Takže i když je Venuše podle určitých svých charakteristik velice materiální, stejně je výborně postavena v rybách, což je znamení duchovního života, umění a humanitní práci. Jak se Venuše chová v rybách? Věří na duchovní lásku, na boží lásku, symbolizuje platonickou lásku a vztah spřízněných duší. V rybách jinak vládne Neptun a podle určitých interpretací Neptun je vyšší oktáva Venuše. Na určité, řekněme, duchovní úrovni Neptuna Venuše se rozumí. A něco z toho každý z nás ucítí z této energii během toho období retrogradní Venuše. Tento rok. A co Venuše na kupování? Když je retrogradní, nakupuje se dobře za málo peněz, ale to musíte umět. Takže může se dobře nakupovat na slevách. Ale pozor, může být i obráceně, že preplatíte zboží, nebo svoji cestu, nebo nemovitosti, nebo služby. Dále otázka pocitu vlastních hodnot. Jestli jste si doteď nevážili sebe nebo svoji práci, je na čase, abyste vytvorili balans v této oblasti. Pokud pracujete hodně a neumíte si vzít peníze, je na čase to změnit. Nebo očekávali jste mnohem více, ale to nepřišlo. Zeptejte se, proč je to tak. Podceňujete nebo preceňujete svoje znalosti. Je to velké umění správně odhadnout, kolik stojí naše znalosti, naše práce, naše talenty. A teď je na čase o tom přemýšlet. Důležité téma ovšem partnerství. Jak jsme teď na tom? Když je Venuše retrogradní, jeví se silná potřeba milovat někoho. V tuto dobu nezačínáme partnerské vztahy,
Protože když retrogradita přejde a Venuše bude zase direktní, vidíme vztah nebo osobu i z jiného úhlu pohledu. A to může být dobré, ale může být bohužel i špatné. Takže když je Venuše retrogradní, vrací se lásky z minulosti. Někdy se vrátí doopravdy fyzicky a my s nimi musíme něco dodělat, ale totež je možné na vnitřní rovině, nebo se nám staré lásky můžou vracet ve snech. Retrogradní Venuše rozhodně přináší nový pohled na partnerství. Někdy je to období, kdy se vztah musí přehodnotit nebo vylečit. Často vztah končí s tímto tranzitem, zvlášť pokud nebyl funkční nebo se energie vyčerpala. Ovšem, tento tranzit může posilit vztah, takže lidé začnou více přemýšlet o tom, co je pro ně důležité, začnou si vážit to, co mají, upevňují si vztah z nějakých důvodů a tak dále. A co svatba? Říkáme ne do května. I když opakuji já zo spousty jiných astrologů, že tento rok je Jupiter ve váhách a je to ideální doba na svatbu, tohle neplatí v období, když je retrogradní Venuše. V tuhle dobu musíme počkat a rozhodnout se, zda se chceme vdávat nebo ženit, kdy a za koho. Takže o to musíme zvážit teď. A co dohody a smlouvy a pracovní partnerství? Jak jsme na tom? Asi budete muset zvážit svoje pracovní partnery, jestli máte, nebo se rozhodnout možná změnit nějaké dohody a smlouvy. Možná některý ukončit, protože se ukázalo, že vaši partnery nebo vy třeba nerespektujete vztahy nebo nerespektujete dohody. Dále si řekneme, jak tenhle tranzit Venuše ovlivní každé znamení zodiaku a tohle budeme probírat od ascendentu. Takže lidé, kteří mají Berana na ascendentu, budou mít Venuši ve svém znamení, to je jako když by byla v prvním domě astrologickém. Začnou vnímat sebe ve vztahu nebo ve vztazích úplně jinak, sami se budou měnit a tím ovlivní partnerství a eventuálně svoje finance. Bík, tím, že Venuši bude mít ve 12. domě, ukončí nějaký vztah, možná dlouholetý vztah, možná karmický vztah, možná ukončí nějakou karmickou zátěž ohledně vztahu, nebo končí nějaká platonická láska. V tuhle dobu může mít krátkodobě dobrodružství milenecké. Blíženci na ascendentu za retrogradní Venuši víc budou řešit přátelství nebo vztahy, který vytvořili skrze sítě, internet nebo s lidmi, kteří pracovali na stejnému projektu, tam přijde jakési přehodnocení. Rak bude uvažovat o pracovních vztazích a autoritách jinak. Možná se mu bude jevit minulá kariéra v myšlenkách a začne o jim vnímat jinak než dříve, možná se mu bude jevit v lepším vztahu, lepším světlu než byla. Rozhodně bude přehodnocovat svoji kariéru. Lev mění vztah k víře náboženství, jestli je věřící, jinak vnímá cizinu nebo cizince, možná tvoří jiné životní cíle a podobně. Lidé, kteří mají panu na ascendentu, budou jinak vnímat svoje finance nebo společné finance, nebo půjčky, hypotéky a podobné věci, a svoji vlastní sexualitu, že jejich intimní život se pod vlivem tohoto tranzitu začne postupně měnit. Váhy, které budou mít retrogradní Venuši v 7. domě, doopravdy budou řešit partnerství, mužko-ženský vztah. Možná si vrátí někdo z minulosti, nebo dokončí vztah vnitřně sami pro sebe, který třeba někdy dávno předtím skončil. Ale teď to chce ještě nějaké zpracování. Váhy budou uvažovat o partnerském životě jinak a začne jim nové období v této životní oblasti. Štíry budou přehodnocovat vztahy v práci, možná vlastní vztah k práci a možná
možná osem zdraví budou uvažovat jinak. To neznamená, že štyri nebudou řešit i partnerství, mužsko-ženské vztahy a tyhle věci budou, ale není akcent na tom. Strelec možná zažije konec nějakého mileneckého vztahu nebo návrat milenky či milence z minulosti. Tady říkáme milenky, milence, to nejsou manželské svazky, víte, tady nejde o tohle. Jde o lidé, které jsme zažili, jako by nějaké dobrodružství, bylo to hezky nebo ne, a teď se ohledně toho něco bude dodatečně řešit. Strelec jinak bude měnit i vztah k dětem a lidem, které obecně miluje. Vůbec kdo to je jedno, jo? Ty, který na nějakým způsobem přitahují nebo jsou mu blízko srdce, nějak bude měnit vztah k tým lidem. Kozorog bude řešit vztahy rodiny, prehodnocovatý, možná mu někdy budou vypadat lépe, než jsou, možná bude ličovat, že některé vztahy rodiny skončily, trošku může být i sentimentální, když jde o staré lásky, může se jim vrátit lásky z dávné minulosti. Vodnaři budou měnit vztah k blízkýma lidma, možná budou mít nový sousedy, jinak budou vnímat svoji příbuzní a budou mít potřebu zlepšit vztahy s těma, které jsou jim blízko. Jejich života možná odejdou lidé, kteří už ztratili jakoukoliv funkci. Ty, co mají odejít, odejdou. Ryby budou uvažovat o vlastních financích jinak. Pro ně je tenhle tranzit důležitý, aby prehodnotili vztah k sobě a svým schopnostem. Na konci tranzitu budu mít větší sebedůvěru. A já vám děkuji, že jste si poslechli video. Jestli se vám video líbilo, nezapomeňte prosím kliknout na tlačítko odebírat kanál. Děkuji, nebo eventuálně lajkujte video. Sledujte také posty na Facebooku. Na stránkách studia Wellbalance se můžete přihlásit na bezplatný odběr newsletteru, jestli chcete každý měsíc dostávat zprávy z oblasti astrologie, astropsychologie, feng shui a jiných věcech. Jsem vždycky ráda za vaši interakci, klidně pište, pokud máte nějaké otázky, jen některý lidé píší a kladají velice osobní otázky, které vyžadují výrobu horoskopu a přesnou analýzu. Na takové otázky můžu odpovídat jen v rámci konzultací, takže zvažte, jestli si neobjednáte konzultace. Těším se na vás příště a přeji štěstí ve vztazích a srodnou duši.